semifinále je hned za dveřmi. Dynamo Eclot vyzvou tým Sinners, ale to důležitější jsou European Masters. So going to the series against Sinners, we were very confident, right? Like we had a good practice. We had done really well, like against both Inside and Brood. So the team was really hyped, and we were pretty sure we were going to win. Sadly, 2 of the players got sick, so we basically knew that either we do the free series like 3-0, or we do the 3-1, or it's like going to be really hard for game 5. Orno, počkej. Orno jde ještě trochu může dopředu, dostat jako kotvu. ale on neví, že jsou tady 3 hráči, Fallen ještě flashne, Orno tohle hodně podcenil, najednou padá a First Blood tady získávají DNA. Je tady ale Lian, který hned odpovídá a Blue s Piokem už se hodlají přidat na tuhle party, kterou Sinners vyhrávají. Budeme se motat kolem Drakea, chybí tady jediný guard bez jeho teleportu, Zeusák, ačkoliv netrefuje Dredgeline, tak svůj depth charge tu si rozhodně na Ornovi pojí. Dva itemy. Možná mimo pozici, Dynamo jako hodou potrestat. Garb hned padá, Rifty bere kill, ale Sinners už běží. Problém je, že teď můžou přijít pověstné kleště. Mají 2 hráče ještě v backline. Fallen s dobrým sidestepem mentálně zničí věž a DNA můžou pokračovat. Dredgeline chytá svůj cíl a Orno mentálně dostává knockout. Skatterdový na flashování od Reedfua a stalo se přesně to, co my jsme teď řekli. Sinners tady nemohli získat tolik, ale mohli ztratit úplně všechno. A to se teď možná děje. DNA získávají první velkou výhodu v zápase. Než jejich oponenti. Sinners potřebují jako ideálně ty 3 itemy, to je ten zlomový bod, kdy Apelios a Viktor naberou na síle, ale do té doby, no hele, jeden Kaling, a jdeme dál najmovat. Hele, víš co, DNA je úplně jedno, že jsou tady nějaký věže, mají Volibera, mají neskutečně silný carry hráče. Lian teď ještě trade 1 kill, ale Zeusák, ten se trefil každou kotvu, kterou trefit mohl. Padá Lian, padá Orno a DNA s Baron Powerplay pokračují dál, zvládne ještě Piok něco urvat. Bendix ale nechce, aby tenhle jeho oponent bral killy, aby Piok měl šanci dostat se na svůj 3. item. Zatím ještě nezáležel skillovat, Dynamo jako začínají Barona Shara, ale oni chcou jenom pošlout fight. Tohle bude fight. Lian, ten v tomhle fightu ani není. Sinners nemají úplně nejlepší pozici, jak momentálně tohle Barona bránit. Rifty na flanku. Už ale nachází flank, double kill, už se dávno sebral Reedfu. Sinners to ještě zkusí ve 2 hráčích, zvládne Pio kajtovat, zvládne Orno najít alespoň 1 kill. Tome, já si myslím, že odpověď je jasná a je to ne. Sinners tady dostávají čistý ace a DNA za půl hodinky přejíždí Sinners a ujímají se vedení série. Dynamo Eclot ve velkým stylu poráží tým Sinners v první mapě téhle BO5 série a jsou o krůček blíže k účasti POSTUPU Masters. My samozřejmě říkáme, že ta první BO5 cokolikrát není ta nejdůležitější, ale pořád tohle byl obrovský boost pro Dynamo Eclot. Lian ještě něco zkusí na midlane, ale opět dostává delete. Legendary Reedfu na téhle synře. 25 staků. Tohle teda něco. Nebo aby je fightili, ale nechceš ani jedno. Zabijeme znovu Orna, což je další z variant. Orno to ještě zkouší, když má svůj flash. Orno! Co? What? Plejty. Dostal Rifty společně s Polanem, na druhé straně to byl Pio. To teď možná trošku přehnal. Tohle... Why you bully me? Teď tady bude čelit dive od 5 hráčů, přichází i Fallen, ale přichází. Zeusák už to vyhledává, ale Sinners tady nabíhají do flanku. Teď je to možná jejich poslední šance, jak ještě můžou vyhrát teamfight. Padá první flash ze Zeusáka, Rifty portí do celého fightu. A Tome, jdeme na to, tady to DNA ještě otáčí, Blue běží dopředu, Piok je ale pořád naživu, DNA se zvládají zabít Garpa, ale pořád to nejsou ty důležitý keríčka. Orno tady tancuje pěkný Everfrost, ale Reedfu celou tu dobu zouní několik hráčů, ale Rifty to úplně... Rifty se svojí Gwen teď prostě rozstříhal tým Sinners a zvládá to. Piok ještě najde poslední snipe. Musí stáhnout. Tam našel Bendix, neskutečný poškození a je to Fallen, který se snaží najít flank, ale Orno hned odhozený pomocí asi Scatterdovík, která Orna dostává hned zpátky do báze a Rifty chtěl přiběhnout za svým týmem, nalepit se na Pioka, ten musí flashnout, ale k čemu mu to je? Rifty totálně ničí nejen jeho tým, ale dojde si pro kill na marksmanu týmu Sinners. Tohle byl čistý ace. Možná půjdeme siegeovat tu inhibitorovou věž. Je tady možná ještě poslední pokus od týmu Sinners.
Spolknutý je momentálně Zeusák, je tady ale Rifty, který nachází neskutečný množství poškození. Trade top lanera za supporta, ale Sinners tohle prostě nemají jak zvládnout. Rifty je až moc silný na to, aby Sinners našli dobrý odpovědi. Piok ještě poukuje, co to jde, ale jeho tým. Tohle stojí 2 inhibitory a DNE mají výherní pozici. Uvidíme, jestli ještě budou chtít ukončovat, jestli to Rifty zvládne najít. Je to Orno, který ho ještě vyprovází pryč. DNE berou první Nexusovou věž, berou druhou. Bendix vysypává Pioka spolu s Ornem pomocí své ultimátky. Rifty, když flashne na Garpa, tak má kill. Jo, já se taky... nemá. Nebo má. Zpátky do zápasu. Možná pár shutdownů, který teď Lian odevzal, ale Lian s obrovským playem teď dává double kill pro svého marksmana a Bendix tady ještě tancoval, ale Orno se na něm spravil chuť. Fallen ještě sebere sice 1 kill, ale kámo, to je triple pro Pioka. Sám marksman zóní 2-3 hráče týmu DNE, teďka dobrý rocket jump, satchel charge, Lefty zkouší. Dopředu. Flashe na Pioka, ale ten se dostane pomocí svého flashe do bezpečí. Mega Infernom Bomb netrefená. Ritfu ještě poukuje, ale Baron nášho najednou padá. Bendix má shockwave. Kdy přijde ta shockwave, padá teď na 2 hráče, tohle shutdown, který padá na Orna, já koukám pořád na Barona, toho nakonec bere Lian a DNE zvládnou ještě pokračovat, zvládnou tady vyčistit tým Sinners, protože ti teď utíkají pěkný barel ještě od Garpa. Koupí dost času, je tady Fallen s plnými životy, který přispěchá dopředu, ale minioni v bázi jsou teď znovu dobrou zprávou pro tým Sinners, kteří jdou ještě zkomplikovat sérii. Fallen flashuje dopředu, ale Piok má pořád hromadu poškození, nezabíjí Zeusáka. Ten pomocí Garp pušuje bázi, Garp je v bázi. Garp tady jde pro backdoor. Naportil do báze a dámy a pánové, Sinners ještě nekončí, ještě neřekli své poslední slovo a naděje na river sweep umírá jako poslední. Garp ještě mlátí do Nexusu, Ritfu se ho snaží dorazit, Garp si sice sebere ještě 1 kill, ale naděje ještě stále je i dokončit tuhle sérii na straně DNE, na druhou stranu Sinners vedou 10 000 goldů, ztratili 2 své hráče, velice rádi by doklepli ten Nexus, který mu tam zbylo jenom na 5 autotaků, nebo nějak tak a Sinners si proto jdou. Ale teď tam jenom naběhnou a možná to nebude úplně dobrý, Orno padá, ale Piok je prostě silný. Especially after 2-0, like the team was like pretty sure we were gonna win. And then after we lost that one game, there was the mood was still good, but there was a comment that was made that probably like shut the team down a bit. And I mean that happens sometimes, right? People say what's on their mind and that sometimes ruins a bit of the team's atmosphere to some degree. Jako overall, já si myslím, že je oba týmy mají dost nástrojů, jak tady něco potrestat. A hele, tohle je First Blood a tohle je First Blood jenom pro Blua. Fallen hraje Zinza, ještě nenašel gang, zatímco ten Lee Sin, ten už našel 2. Teď tady ale uvidíme 3v3, Ritfu používá svůj Chain of Corruption, ale dostává obrovský CC lock. Je tady ještě Wildgrow, Ritfu dostává hromadu pílu, Piok teď skočil dopředu a tohle byla čistka, kterou nám teď ukazují DNE. Sinners ještě bych chtěl odpovědět vlastním kolem. Na tu midlane turetu, tady už je samozřejmě Ritfu ten damage, počkej, Orno jako dává dobrý bomby, ale Lian tohle možná trochu přehnal, nemá svůj flash. A najednou i Fallen zabil Pioka, tady je Bendix a Bendix, když je na lovu, tak je velký problém. Orno, ten na lovu úplně není, Orno, ten je teď loven. Fallen, na něho ještě flashne, najde knock-up a Garp, který chtěl ještě pomoct svému midlanerovi, tak si možná trošku spečetil svůj osud. S čím by se Sinners mohli tu výhodu ještě o něco víc prohloubit a tady to vidíme Fallen. But basically, the game was going our favor. Bendix was super strong. We were looking to pick a fight, and then because Bendix ends up going behind the team alone instead of with Sensao, because if Sensao goes with him and they jump on Bendix, Sensao can use his ultimate and disengage, and like Bendix just murders whoever like standing like close to them because he has so much damage. Like the game was definitely in our favor. I think if we got the fight, we would just have won the game off that fight, and the series would have been over.
start from top lane, right? Like Rifty has always been known as kind of for like Rifty's like such a strong player to have on the team because he's so experienced. I think what we basically like had with Rifty this split was that Rifty got a bit more socialized with the team, and I think that was really good. So basically, he got more involved with the team atmosphere-wise, and I think that was one of the great things that happened because like once that started happening, like we were just performing so much better. So Fallen has always been known as a tank player. He's been a tank player since like 2019, playing only tank junglers to challenger. And we basically transitioned Fallen into playing stuff like Lee Sin, Sao, and Viego this split. So Fallen widened his champion pool and actually became a carrier for the team, which was really, really impressive as well. Same goes for Bendix, our mid laner. He was playing like low resource control mages. But what we basically transitioned to into this split was Bendix was a player who got a lot more resources, especially when he was playing Ezreal and Lucian. And especially at Ryze as well, right? Like when he got Ryze or Lucian or Ezreal, like he would just 1v9 games, and it's super insane to watch because he just grew so much as a player in terms of like demanding stuff in the game, and that was really nice to see. I think for our bot lane as a whole, I think they were a lot underappreciated during the split. Because basically what ended up happening is that I tell my bot lane, can we pick this champion here? While knowing it was bad, they learned to play weak side to such a degree that they were very hard to punish. And I think they were one of the vital parts, and also especially like being a team that's very hard to end against. Like Susak has a great mind about the game. Like he would be vital in calling our in-game positions, and just in general like leading the team. So I think that's one of the things he improved on as well, was just being a more vocal leader. And Reedfu as an ADC was, I mean, he was just really good, right? I think he was one of the best ADCs in the league by far, easily. If I have to look at like the team as a whole, how the split went, I think that one thing I learned about coaching this league is that people do not like to scrim us, the Czech Republic in general, sadly, from the Hitpoint Masters team. So I think with the amount of scrims we had and the amount of practice we actually had, I think the team did very well. I think what I learned most this split though was just like how important it is to actually like look after the player's health and how much it actually matters. I'm a guy who values practice a lot, but this split we tried to gear down a bit, especially since we had so many cancels in scrims. So we tried to like basically look, okay, like make sure the players are feeling great going into the game. Like make sure they're like feeling relaxed, make sure they're like feeling ready for everything, and then it doesn't really matter too much with the practice because we're going to perform the best we can on stage anyways, well, unofficial games in this scenario. But overall, I think it was a very positive split. If I had to say any negatives, I think there was like a period where, I mean, we had like the losing streak for a while, right? And I think that was just due to me being a bit naive as a coach in some scenarios, and us as a team in general just being a bit complacent because we thought going into the split that we would just like nuke the entire league. So losing those games gave us a wake-up call, but I don't think we should have needed a wake-up call in my mind. But overall, I thought it was a really great split, and it's definitely, I'm really proud of having coached the players, and hopefully they feel like they learned something too, right? Because I could see the players improve massively on their own, and just being overall better as individuals. I just bought a new whip, spent a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but I swear she'll never prove it.